Hezky, Vojto, hezky, pěkně. Slečno, prosím. Slečno, sedni si, prosím. Dík. Proč tam jde člověka do prčínka? No. Hezky. Se Matěj, to je ono, vymetej, pavučiny. Uvidíš jedno. Ne. Já si tam nebyla. Ale ti Ne, počkej! Počkej. Ve velké jíře jsou výjimky z Krmka, který může byl ten volitel. Běž mu, ale tak tam. Může tam být stejně jako Vojta. Je to od Matěje tohle, to je přihrávka, to je gól Matěje, to Vojta, to kdyby nedal, tak ho, to je přihrávka. Že tam běhá, ano. Aktivně, aktivně. Točit Adame, nejde to. Václavek to měřil. Co to točíte? Měřil to. To. Pocenáro. Běž, běž. Ano, ano. Nahoru, nahoru, bejdl pěkně, mu to tam šoupnu. Dobře, Adame, to je ono. Se Thank you.
Let's see.